Příjemný den, vážení diváci. Nyní máte jedinečnou možnost dozvědět se, co se děje v Libereckém kraji. Vítám vás u zpravodajské relace televize RTM. V Desné po týdnu umělecké práce utichl zvuk motorových pil. Rekordní částka vybraná v aukci po místním tradičním dřevosochání pomůže obnově protržené přehrady na Bílé Desné. Tradiční aukcí vytvořených dřevěných soch vyvrcholilo v zahradě Rýdlovy vily letošní sympozium Desná. Jeho aktuální 13. ročník byl věnován obnově a zviditelnění kulturní památky protržená přehrada a v její prospěch bylo nakonec vydraženo 10 ze 14 vytvořených dřevěných děl. Já jsem úplně nadšený z toho, jak dnešní aukce vlastně probíhá, protože teď už končí vlastně, teď už vlastně vydražíme poslední věc a myslím si, že se toho vydražilo fakt suprově hodně a díky pánovi, který tady přede mnou teďka říkal, jako, že se mu tato akce líbí, tak to nás taky samozřejmě těší, protože děláme to proto, aby to mělo smysl a k něčemu to bylo. To si myslím, že se povedlo a je to vidět i na tom, co se vydražilo a jsme spokojení. Mně se líbí celá ta akce, která se tady dělá. Já jsem se dočet v tisku, co se tady dělá za akci, tak jsem tak nějak vymyslel s rodinou, že si uděláme výlet a půjdeme tomu pomoct. A sochy jsou samozřejmě super. Snažili jsme se pomoct tomu projektu a myslím si, že se to asi povedlo. Po prvé, po druhé, posun. A ještě někdo chtěl přehodit? Já si myslím určitě, že je to velmi dobrá věc a ty finanční prostředky si vybrali v takové věci, které jsou prospěšné pro tenhle ten kraj. Já jsem velmi ráda, že jsem i svojí finanční částkou mohla k tomu přispět. Já jsem si vybrala tamhle tu květinovou kaskádu a věnuju ji sociálnímu zařízení domovu důchodců ve Velkých Hamrech. Já jsem úplně nadšený, konečně jsme zastavili něco do Jizerských hor a trhali jsme všechny rekordy. Dvakrát překonaná rekord aukce 13-letý a výtěžek taky obrovský, že jo? Zaplať pánbu za to. Letos jsme vydražili nový rekord sympózia, který je 177 780 korun. Teď uvažujeme o rekonstrukci toho bývalého mostu, který ved na bývalou hráz a který tam od 90. let chybí, takže to bychom z toho chtěli zafinancovat. A to jsou takový ty nadstandardy, který nám nezafinancuje ani Povodí Labe, ani Lesy České republiky. Definitivní tečku za sympoziem Desná 2014 učinila po zdařilé aukci také již tradiční slavnostní večerní vernisáž při svíčkách a loučích s ohnivou show ostravských artistů. Jan Štol, televize RTM. Zoo Liberec se může pyšnit skvělým chovatelským úspěchem. Kromě narození mláděte bílého tygra zde spatřil světlo světa také malý orel křiklavý. Před několika dny se v zoologické zahradě v Liberci narodilo mládě orla křiklavého. Z chovatelského hlediska se jedná o velký úspěch, jelikož všeho všude na světě se narodila tato mláďata tři a dvě z nich právě v Zoo Liberec. První přišel na svět v roce 2012 a druhé letos 28. května. My k tomu odchovu musíme přistupovat umělou cestou, tedy umělou inseminací, to znamená, že odebereme ejakulát samci a vložíme ji do samice. Ta samice potom je tímto způsobem oplodněna, vajíčko vylíhneme v inkubátoru a narozené mládě po pěti dnech zase vracíme zpět pod rodiče, aby už ti pokračovali v krmení přirozenou cestou. Protože to odlíhnutí přirozenou cestou jaksi celým způsobem není možné. Nyní máte jedinečnou možnost prostřednictvím našich záběrů vidět mládě orla křiklavého na vlastní oči. Návštěvníci zoologické zahrady ho ve voliéře bohužel nespatří. Vyrůstat bude totiž v chovatelském zázemí, které je veřejnosti běžně nepřístupné. Tam je samozřejmě daleko větší klid, není rozpilován ani on, ani rodiče žádnými zvuky. Nicméně najde jiný pár orlů křiklavých v naší voliéře, která je veřejně přístupná a může si tedy udělat dostatečnou představu, jak to zvíře vypadá. Zajímavostí je možná i to, že o mládě se nebude starat standardní pár samice-samec, jak by se mohlo očekávat. Náhradními rodiči se stanou dvě samice. Je to už schopný rodičovský pár a vůbec nezáleží na tom, že to jsou dvě samice a ne tedy pár samice. Orly křiklavé chová v Evropě kromě zoologické zahrady Liberec ještě také zoologická zahrada v Lotyšsku. Orel křiklavý je zařazen do chovu zvláště ohrožených druhů živočichů. Jana Poustevníková, televize RTM.
Základní škola Ostašov pořádala již po 12. netradiční jarmark. Třídy zde prezentovaly rodičům i široké veřejnosti své výrobky a předvedly připravené vystoupení. Téma letošního školního ostašovského jarmarku křížem krážem českými kraji přiblížilo návštěvníkům naší vlast. Akce měla zábavní a edukativní charakter. Děti měly možnost při realizaci jarmarku poznat nové věci, o které by se třeba za normálních okolností nezajímaly. Je to takové vyvrcholení celoročního projektového vyučování, při kterém se každá třída dostala svůj vlastní kraj a během celého roku se o něm něco učili a dneska nám tady ukazují to, co se o něm učili. Mají to v těch svých stáncích a mají to i ve vystoupení, které nám budou ukazovat. První ostašovský jarmark se konal v roce 2003. Jeho cílem tehdy bylo oslavit Den dětí. Děti předváděly rodičům své schopnosti a prodávaly vlastnoručně vyrobené či uvařené výrobky. Postupem času se stával oblíbenější a pompéznější, až se dostal do letošní podoby. Každá třída má své představení, kterým ukazuje ten konkrétní kraj, to, co si na něm našla zajímavého. A ochutnat to můžou vždycky ty krajové speciality, které naše rodiče nám vyráběli a obsadili tím ten stánek. Přijedou-li sem tvý hosti, svezeme až ke kostky. Budou-li chtít tak výborsky, vylezeme až na trosky. Ty básně dělali učitelé s dětmi, není to jenom práce dětí. Zvlášť u těch krajů, které jsou třeba Liberecký je pro první třídu, tak tam to určitě byla spolupráce s paní učitelkou. Budeme vytvářet takový živý obraz České republiky, který bude prostě každý jsme modrý, červený a zelený a uděláme prostě krásnou vlajku. A potom máme nějaké vystoupení, jedna skupina bude Atmo Music a potom ještě jedna skupina taková veselější, hravá. Záštitu nad akcí přebrali Alena Losová, členka Rady Libereckého kraje pro řízení školství, mládeže a zaměstnanosti a Kamelian Svoboda, náměstek primátorky pro školství, kulturu a sociální oblast. Skvělý nápad a ještě nejskvělejší je to, že to pořádá základní škola. Ostašov je plný aut, plný dětí, které mají o víkendu svátek a je to nádherný. Já jsem rád, že jednotlivé školy a Ostašovská je vzorem pro ostatní takovýhle jarmark pořádají, protože to znamená nejen aktivizaci pro školu, pro děti, ale i pro celé okolí, protože to okolí tím žije a je vidět, že škola je skutečně centrem jednotlivých částí města a já jenom gratuluju Ostašovu k tomu, že tady takovou školu mají. Žáci se tímto nenásilným způsobem učí, co je to týmová práce, organizace času nebo umění komunikace. Tereza Valchová, televize RTM. Uvažovali jste někdy nad tím, že dotek může být léčivý? Představte si, jak pohladí třeba takové mateřské obětí, vřelé potřesení rukou nebo jak si člověk dokáže odpočinout při příjemné masáži. Doteky vnímáme už od narození a provázejí nás celý život. Mezinárodní asociace MISA International si dala za cíl bojovat s hyperaktivitou dětí ve školním a předškolním věku. A sice prostřednictvím masáží, které provádí hravou formou děti dětem. Ve střední Evropě jsou Česká a Slovenská republika jedinými zeměmi, které se do tohoto projektu zapojily. Dobrou zkušenost s masážemi má například Liberecká mateřská škola Lísteček. Tato školka byla první, která nám otevřela svoje srdce, dveře a mohli jsme vstoupit. Dotyk jako takový a nejen rukama je hrozně důležitý právě v předškolním věku. Co to všechno přináší? Když máte ve třídě i 25 až 28 dětí, je to výborná forma i pro sklidnění. A děti odcházejí s pocitem takové libosti, takového zážitku, který je prožíván. A v mateřské škole je prožitkové učení to nejlepší, co může být. Instruktor, který ty masáže přijde do té školy, do třídy vyučovat, tak by vůbec se děti neměl dotýkat. Učí to celou třídu ve svedení pana učitele, aby se to všichni naučili a potom to mohli praktikovat. Ideální je to praktikovat, co doporučujeme každý den, po ránu, vyhovující nebo po obědě. A ta sestava je daná, je to 15 tahů, které jdou jeden za druhým, postupně se děti naučí a ty karty jim potom mohou pomáhat v tom, aby se v tom lépe zorientovali. Bylo to příjemný? Příjemný. Jak ses to rychle naučil? Trvalo to dlouho? Ne. Netrvalo. Before. Ještě dříve, než jsme zahájili ten program, tak jsme to zkoumali. Doctors, social workers.
Konzultovali jsme veškeré profese, byli tam lékaři, sociální pracovníci, psychologové, učitelé. Za rok a půl trvání projektu v České republice se z masáží těší zhruba 2000 dětí. Zájem mateřských i základních škol a tento způsob relaxace a koncentrace postupně narůstá. Jana Poustevníková, televize RTM. Dnešní sportovní miniblok nám jako první přiblíží takzvaný bílý sport. V Jablonci nad Nisou zdárně proběhl významný tenisový turnaj mužů. Na tenisových kurtech v Jablonecké horní Proseči vyvrcholil letošní mezinárodní turnaj mužů Czech Republic Futures, který je každoročně součástí seriálu tří turnajů, nazvaného Czech Futures Tournament. Turnaj proběhl v podstatě v naprostém pořádku, v klidu, počasí. Každý rok nás zlobí počasí, zlobilo nás i letos, ale v podstatě jsme ty denní programy dodrželi bez jakéhokoliv nějakého problému, takže všechna čest, podařilo se. V tomto turnaji bylo celkem 15 zemí, takovou raritou byl Japonec, Brazilec, Čilani tady byli. Bylo tady hodně Poláků a právě proto máme i radost, že to vyhrál český hráč. Dvouhru vlastně vyhrál hráč Sparty Marek Michalička, který ve finále porazil Slováka Adriana Sikoru. Dá se říct, že jednoznačně byl daleko lepším hráčem v tom finálovém utkání, takže jsme z toho měli radost. Turnaj Czech Republic Futures jablonskému tenisovému klubu ČLTK Bižuterie každoročně přináší především sportovní prestiž. Je to 14. roční, příští rok vlastně 15. Raritou je, že během těch 14 ročníků nevyhrál nikdo dvakrát. Je tady vždycky pokaždé jiný vítěz, což je samozřejmě nádherný. Na turnaji se vlastně za celou tu dobu vystřídali hráči typu Janovič, to znamená hráči, kteří dneska už jsou hlavně ve stovce, v 50. na světě. Tiem, zapomněl jsem třeba Rakušáka Tiema mladého. Čili opravdu pro nás je to prestiž toho, že můžeme takovýto turnaj vlastně díky Českému tenisovému svazu pořádat. Je to odraz i pak samozřejmě pro mládež, protože zde vidí opravdu hráče už ty nastupující generace a odráží se to samozřejmě i v těch výkonech těch mladých hráčů a v tom přístupu k tenisu a podobně. Jablonecké tenisové dvorce na Horní Proseči nyní čeká bohaté léto. V červenci zde proběhne 5. ročník mezinárodního turnaje Tennis Europe v kategorii do 14 let. Následovat budou mistrovství České republiky starších žáků a také celá řada turnajů kategorií B a C, dětských kempů a k tomu i 3 dětské příměstské tábory. V září se zde potom příznivci tenisu mohou těšit na první ligu smíšených družstev. Jan Štol, televize RTM. A po takzvaném bílém sportu nyní navážeme také samotnou královnou sportu. Naše závěrečné zpravodajské slovo tudíž bude patřit atletice. Jablonecká atletická aréna ožila prvoligovými výkony. Městský atletický stadion hostil druhé kolo první ligy družstev mužů a žen. Prakticky skoro všechny disciplíny, od technik, vrhů, koule, disk, oštěp, kladivo samozřejmě, sprinty, stovka, dvoustovka, čtvrtka. Překážky dneska byly krátký a steeplechase a pak samozřejmě čtvrtka překážek a nějaký dlouhý tratě dneska v tomto kole nebyly, takže myslím, že to dopadlo všechno dobře. Závody probíhají v pořádku, počasí nám vyšlo, žádný zranění zatím, probíhají poslední disciplíny, štafety, takže si myslím, že můžeme být spokojení. Zalias, jako Jablonec, můžu říct, že ženy velice dobře a muži ještě uvidíme, jak jsme se na tom umístili, protože dobíhají poslední disciplín, takže součty bodů, uvidíme, jak to dopadne, ale myslím si, že můžeme být spokojení. Já si myslím, že se vedlo podle očekávání, to znamená, že jsme v podstatě od začátku vedli soutěž žen, u mužů je to horší. Já jsem sledoval tu soutěž žen, kde jsme dotáhli některých vynikajících výkonů. Myslím si, že čas Báry Hamáčkové na překážkách, kde suverénně zvítězila 14:27, patří k nejlepším v České republice. Stejně tak sprint Petry Šafaříkové, která ještě za regulérních podmínek s větrem těsně na 2 metry za sekundu dosáhla času 12,17 sekundy, je nejlepším v dorosteneckých tabulkách České republiky. Takže dařilo se. Já jsem spokojená, dva osobáky,
jsem spokojená. 100 metrů jsem běžela, to jsem si udělala osobák asi o 16 setin. Jsem spokojená, ale nevyšel bohužel moc start, ale i tak se to dalo, protože mě tahala soupeřka z Liberce. A 200 asi o 6 desetin a tahala mě zase ta stejná soupeřka, takže vlastně kvůli konkurenci asi. No. V kategorii mužů zvítězilo družstvo TJ Sokol Hradec Králové. Druhé místo patří AC Slovan Liberec a třetí AC Syner Turnov. Domácí TJ Lias Jablonec nad Nisou obsadil v desetičlenném poli pátou pozici. A jak již bylo řečeno, ženám královal tým domácího TJ Lias Jablonec nad Nisou. Druhá příčka patří družstvu AC Česká Lípa a třetí AC Slovan Liberec. Třetí kolo první ligy atletických družstev nyní bude hostit Děčín. Jan Štol, televize RTM. Tolik zprávy z Libereckého kraje prostřednictvím regionální televize RTM. Ode mne je to v tuto chvíli vše, přeji vám pohodový den a brzy na viděnou.